Vaše společnost má nápad na skvělý nový výrobek. Jediné, co stojí v cestě od myšlenky k uvedení výrobku na trh, je výroba. Vývoj nového výrobku začíná návrhem a končí jeho sestavením na výrobní lince. Ale než může továrna vyrobit jediný hotový výrobek, potřebuje od vás podrobné montážní návody. Po dokončení návrhu je na vás, abyste vzali prototyp, rozložili ho, pořídili snímky sestavy, vytvořili seznam čísel dílů, napsali návod, nechali návod ověřit konstrukčním oddělením, otestovali návod a nakonec prototyp znovu složili, aniž byste jej rozbili. A výrobní oddělení samozřejmě chce, aby bylo všechno hotové včera. Žádný problém, to zvládnete. Takže po mnoha hodinách máte konečně vše hotové. Jenže návrh byl změněn, takže teď musíte prototyp rozložit a znovu složit, pořídit nové snímky, upravit montážní návod, vyhledat čísla změněných dílů. Uf, musí přece existovat lepší způsob. Ano, SolidWorks Composer. Software SolidWorks Composer je tím pravým nástrojem pro tvorbu vysoce kvalitních montážních návodů, produktových příruček a veškerých prvků technické komunikace. K datům máte přístup přímo z původního CAD návrhu, takže není třeba vytvářet čísla dílů znovu. Vysoce kvalitní grafika softwaru SolidWorks Composer je srozumitelnější a přehlednější než jakákoliv fotografie. Změny návrhu? Žádný problém. Už žádné běhání tam a zpět z konstrukčního oddělení do dílny a pak zase na konstrukční oddělení. Aktualizace jsou prakticky automatické. Návody budete schopni vytvářet rychleji, než jste kdy považovali za možné. Navíc budou srozumitelnější a tím pádem omezí nákladné chyby na výrobní lince. A co je nejlepší? Montážní návody můžete začít vytvářet i hned po dokončení návrhu v softwaru SolidWorks. Není třeba čekat na výrobu fyzického prototypu. Takže konstruktéři budou spokojení, pracovníci výroby budou spokojení a vedení vás bude milovat. A co dál? Prezentační materiály, produktové příručky, interaktivní montážní návody, výuková videa, vysoce kvalitní marketingové materiály. Pusťte se do toho! Chcete-li se dozvědět více o softwaru SolidWorks Composer, obraťte se na místního prodejce řešení SolidWorks nebo navštivte naše webové stránky www.solidworks.cz. SolidWorks Composer. Urychlení produkce, snížení nákladů, náskok před konkurencí.